Jak si vedla univerzita v létě a jak vykročila do nového podzimního semestru? S novým školním rokem začínají i první uniudálosti. Vítá vás u nich Magdaléna Jandová. Univerzita žila i v létě. Zahraniční studenti druhým rokem využili krátkodobých studijních celouniverzitních programů zaměřených například na antropologii, digitální marketing, energetickou politiku nebo sport. Letos se těchto intenzivních studijních pobytů zúčastnilo celkem 75 zahraničních studentů z 28 zemí světa. Umělá inteligence je už nedílnou součástí studia. Univerzita si to uvědomuje, její používání tak nezakazuje. Raději tak ale připravila řadu doporučení při jejím užívání. Dbá například na transparentnost. V písemných pracích by tak studenti měli otevřeně deklarovat její použití a správně AI citovat. Doporučení je dostupné na webových stránkách odboru pro kvalitu rektorátu. I letos univerzita zahájila akademický rok slavnostně. Při této příležitosti rektor Martin Bareš předal ceny rektora vynikajícím pedagogům. Tu obdrželi zástupci přírodovědecké a právnické fakulty a fakulty informatiky. Součástí večera bylo i každoroční vyhlášení univerzitního vína pro nový akademický rok. Program doplnilo také hudební vystoupení. My jsme trochu upravili parametry té soutěže, aby jsme dovolili vstoupit do hry i těm vinařstvím, která jsou třeba menší, nebo která se specializují na jeden druh vína ve smyslu bílé nebo červené. Vyhlášení univerzitních vín Masarykovy univerzity tady ve Fate Gallery je vůbec poprvé. Letos společně se zahájením akademického školního roku. S projevem vystoupil i rektor Martin Bareš. V jeho druhém funkčním období by se chtěl zaměřit na kampaň pro zájemce o studium nebo studentské koleje. Pro Muni TV Daniel Komenda a Petr Šimon Janíček. A i na našich sociálních sítích najdete spoustu nových příspěvků. Ještě před letní pauzou vyšel třeba jubilejní 10. díl pořadu TV na Muni TV. Tentokrát se redaktorka Natka Lohyňová na sport podívala z jiného úhlu. Na hodině základů sportovních masáží si vyzkoušela například, jak správně uvolnit nebo zrelaxovat namožené svaly. Dále si můžete poslechnout rozhovor se studentem psychologie a žurnalistiky Vojtěchem Drašnarem, který už ve svých 24 letech stihl napsat 3 knihy. Sám si zajišťuje jak jejich prodej, tak třeba i korektury nebo projekt management. Otázky kladla Kateřina Horská. A co se bude dít v následujících dnech? Těšit se můžete třeba na reportáž z hokejového souboje Masarykovy univerzity a VUT, nebo na další díl ze série TV na Muni TV, tentokrát z hodiny baletu. Nezapomeňte nás i nadále sledovat na našem Instagramu a Facebooku. Masarykova univerzita letos dále stoupá nejprestižnějšími univerzitními žebříčky. Po historicky nejlepší 400. pozici v QS World University Rankings a top 500 univerzitami v šanghajském žebříčku ARVU zabudovala i v The World University Rankings. V jeho nejnovějším vydání patří celosvětově 601. až 800. příčka. Hodnotilo se například úroveň vzdělávání, vědecké prostředí, kvalita výzkumu či internacionalizace. Oproti minulému roku navzdory vyššímu počtu univerzit se posunula o rekordních 200 míst. Masarykova univerzita v září otevřela nově zrekonstruovaný sportovní areál Veslařská. Bývalá loděnice s blízkou halou se proměnila na víceúčelový areál. Jeho součástí je venkovní hřiště, kde si studenti mohou zahrát například volejbal nebo tenis, workoutové hřiště, taneční sál, pobytové molo u vody a nástupní molo pro lodě a vodní sporty. Revitalizace tak přispěla k modernizaci výuky studentů Fakulty sportovních studií a infrastruktuře. Přesunou se do ní některé tělocviky, vyučované v tělocvičně pod hradem. To bylo z dnešních uniudálostí vše. Přejeme úspěšný start semestru a těšíme se příště.